O víkendu 6. a 7. května pořádal motokros na cechu v areálu svatého Víta v Trstenicích mistrovství cross country. Jedeme tady asi, nevím to přesně, 5. nebo 6. ročník mezinárodního mistrovství České republiky a přeboru České republiky v motocyklech, ve čtyřkolkách. Jedeme všechny kategorie od dětských, od juniorů po dospělí. Účastníci přijeli z celé České republiky. Závodu se ale také zúčastnilo několik slovenských a německých jezdců. Do této chvíle nám přijelo zhruba nějakých 110-120 účastníků tohoto mistrovství. Není to tolik, co jsme očekávali, čekal jsem mnohem víc. Je to asi zapříčiněné počasím v okolí, jako co je po republice. Nicméně je to slušný, ještě nějaký jezdci najíždí na ty odpolední závody hobby, takže snad to bude dobrý. Motokros na cechu má samozřejmě i svůj tým. Zajímalo nás, kolik místních závodníků se mistrovství cross country zúčastnilo. Tak máme tady tři jezdce, který jezdí tady za nás, jako za motokros na cechu. Jsou to takový Želízka ohni, Karel Brabec momentálně teďka je na trase, jezdí na druhém místě se ztrátou asi 5 metrů, takže doufáme, že jede první. Pak tady máme Milana Žižku, který tenhle ten závod kvůli zranění zad vynechal. A pak jsou tady kluci samozřejmě místní, který to jedou a ty výsledky dosahují v rámci té republiky taky velice zkušený. Tak za cech jezdím, vlastně od té doby, co se tomu věnu, tak si mě tady všimli a hned jsem začal jezdit tady za tým motocross na cechu a jezdím 6 let vlastně. Začal jsem docela pozdě, už mi je přes 30, ale začít se dá v každém věku. Zeptali jsme se, kolik akcí ročně se na cechu pořádá. Tady na tom cechu pořádáme zhruba 4 závody do roka, ať je to cross country, ať tady pořádáme motocross, pořádáme tady trojboj, pořádáme tady endurocross nebo extrém enduro, děláme to za umělého osvětlení, takže takových 4-5 podniků větších do roka tady děláme. Tady je to vlastně domácí tráť, je to tady super, mají tady vlastně ve věži, tam se dá zatopit, mají tady občerstvení, je tady perfektní tráť, pokaždý se to jede jinak, teď to namotali úplně krásně, bylo to technický, nebylo to rychlý, prostě bylo to fakt o technice. Makali jsme tady na tom týden asi, myslím, že jsme to připravili pro kluky parádně, že myslím, že to tady mají připravený dobře, že budou mít pěkný svezení. A jaké závody motocross na cechu připraví příště? Určitě pozveme, další akce by měl být motocross, tedy na cechu, který budeme pořádat pod hlavičkou Mariánských lázní. Ten termín ještě musíme upřesnit ohledně druhých termínů, co jsou v republice, aby jsme se nekonkurovali, aby jsme ty lesce přelákali. Takže každopádně dáme včas vědět na tuto akci.